Oh, já jsem to prošel! Jeeeeee, první! Ne, já jsem první? Jo, my máme stejný čas, co? Čus, já jsem Šmrýka a dneska tady máme další videjko z Minecraftu s Kelem. Hello to Kela! Akrát před námi teďko se tady už momentálně zmizel nějaký nahač. A, nevadí. Nicméně dneska si dáme něco jiného než Lucky Bloky, protože Kelo řekl, že nemá chuť na Lucky Bloky, viď? Jop, a hlavně to padalo. A jo, taky trochu. No a dneska si dáme Gravity. Po dlouhý době, fakt po dlouhý době. Já vím, že jsem fakt před nějakýma rokama točil Gravity furt, mě to hrozně bavilo, protože já jsem měl hrozně rád dropry, ale... Fakt dlouho jsem ho netočil, tak si dneska dáme takovou nostalgii, ale musíme se připojit na nějaký server, takže dáme třeba sem. Ok. Oh, nice. Tak jo, takže dáme si po dlouhý době, ani nevím, co tady vůbec za nějaký novinky, nějaký nový mapy. Já se vždycky leknu, jak Kelo začne škytat, nebo úplně jak až štěkat, prostě zvláštní až úplně. Děkujem, nerobím to na schvál, ale lidé si to myslí. OK. O, a zrovna tohoto teda nevím, jestli znám tu mapu. No, jsem na to hodně zvědavý. Pokud se vám bude velký líbí, chcete další Gravity s Kelem nebo s někým jiným, napište do komentářů a hej, dejte tam ten like, bude to paráda. Hej, a tohle bude asi to nejjednodušší level, který vůbec může být zatím asi. Yep. Takže celkem nice. Ale teď tě ukazuje i pozice, to tady předtím nebylo, myslím, že dole. Docela to dost upgrade, se mi zdá. Jako asi oproti tomu, co jsi ty hrával, tak hej. No, to jako určitě. Ale tukám... jako pojenti, jsou tu hodně naspeedovaní lidé pod aktory. A ty kokšo, tuto mapu nemám rád. No, to jsem teda celý děťko podělal, ale jo, to je ten level si zrovna pamatuju, který jsem teda totálně neměl rád, abych se přiznal teda, to bylo... No, já ho nemám rád aktuálně těž. Ne, já vždycky tam spadnu na ten pitomej roh. Těž, to musíš úplně tak nějak hlupo těsnunko tam to a úplně těsnunko vždycky zabijem. Jo, přesně. Přišel jsem to. Ne. Jo. To není fér. A dobrý, mám to taky. Já jsem sedmej, to si děláš legraci, ne? A dobrý, zatím čtvrtá stage, tak ještě bych možná mohl někoho dohnat. Tak prej ne, no, tak první už nebudu. Já jim doufám aspoň toho killa teda dožiju. Padni! Dobrý, čtvrtá stage, pojď. Teďko, já furt jsem šestej! Come on! Tady jsou fakt strašní lidi naspeedovaný, jak jsi říkal. Yep, jsou naspeedovaný. A ty taky, viď? No, tak druhej, ty já úplně to vidím, ty jo. Dobrý, jsem tady, no, já budu šestej, ty kráso. Je, první z šesti jsem byl do háje, ty jo. Ještě jedno lepší a bol by si aspoň tabulky. Ale tak dlouho si to nehrál, třeba se rozhoříhat. Právě, já se musím rozehřát, prostě musím to nějak rozjet se tady, že dejte mi lidi ještě chviličku, já to tady teda připojím teda nějaký další hry a doufám, že už jako ty moje skilly, co byly tehdy, tak možná jako se rozjedou, ale tak jako moje jako jestli nějaký... Oni to dá přidali nové mapy, ale tvoje skilly zabudli. Ano. Ne, ale je pravda, že tady hodně nových map, já si to pamatuju. A tady koukám, že dokonce i nějaký unlock selector. Že dokonce nějaký věci si můžeš tady unlockovat, ale to vůbec... Jako, nemám pointu. Dokonce i hardcore mod tady máš nějaký. Wow, ok. A map times, wow, no... To není moc pro mě, jo, já jsem takový ten default, jo, zase teďko na začátek, jo, v klidu. A jako si můžeš všimnout, tak stále mám zimu. Fakt furt máš zimu, no, na sobě, koukám. No, ale totiž to je tím, že já jsem v Austrálii, a teraz chladno. Ty jsi v Austrálii, chápu. Ježišmarjo. Pejva? Kelo? O, to je tato, to nemám rád. To vůbec neznám. Tato je hard jak sábeňá. No, počkej, tak tudy. Však je to jednoduchý, to jsem dal úplně na první pokus. Ne, já jsem se tam zahlušil nějaké tyčky, alebo co to tam bylo. Aha, no já už jako nevím proč, já jsem na pozici 5 a to jsem tam před sebou nikoho neměl, což bylo celkem zvláštní. Jako takto, čulma předběháš, protože... Dobře, už jsem to prošel konečně. Ale já jsem rád, že jsem jako tam... tak to asi nedám potom. No. Hlavně já tady mám dokud... jako, že budu velice dobrý lidi, alebo jako to tak sledujem podle toho, jak rychlo jako procházejí
ty srandy tak jako velice rychlo. Já mám problém, že mě se, já tady mám ještě zapnutý mraky, jo, takže no. Jo, to by se hodilo vypnout. Možná to před začátkem dalšího kola vypnu, ale dobrý, zatím mám pozici play 2, tak zatím to vypadá fajn. Good, that's good. Je tu portal. Dobrý, dal jsem to. Já mám to, 1.13, takže já tady dokonce v tom i plavu ještě. V té vodě občas. Ale dobrý, poslední mapa. Poslední mapka. Okej. Jejda, ale tady je teda problém, že já tady nevidím přes to modrý sklo. A ještě k tomu přes ty... Ne, tu to nemám rád. Přes mraky. Já nemám rád sklíčkové, lebo já nevidím. No, tady právě docela dost toho skla. Já jsem barboslepý. Není, jsem barboslepý, ale na to sklo jsem. Doháje. Tu to skáš do pekmena, se mi zdá? Do pekmena? Já ne, ten boku jeho. Doháje, no tak pojď. Je tady jediná voda? Ne, to je jediná. Počkej, jdu před killem, pojď. Jo. Aspoň já jsem to neprešil, takže... Aspoň na tom čtvrtém místě jsem. Já to nevím projít, blbé sklo. To jako musím říct, že to sklo je docela dost tady zaludný, ale já jsem to dal tím stylem, že jsem šel dopředu, jo, hej. Tam zkus to jít jakože dopředu přímo, tam nahoru. Když pojď tam, jo, tam přesně tam nahoru. Napredu! Ještě pojď, aspoň budeš pátej třeba. Ještě to dáš, ne! Dobrý, tak nevadí. Až to můžem skipnout. Tady máš skip? Jo. Já ani nevím, že tady nějaký skipy jsou. To je taky nějaká novinka, ne? Co jste přidali nějaký takovýhle věci? Nedíval jsi se tam dělat čo? A tak jdu. No, koukal jsem se, jak jsi to tam procházel. Ale nepomrám. Věřím. Ne! Zkus to ještě. Ještě máš 10 sekund, kilo, pojď. Já tuším, kde mám padat. 10 sekund a já si vypnu ty mraky. A to jsem pilnul. Takže problém, že já mám... Jaj, custom sky, to nechci. Mraky, vůbec to tady nevím, kde teďkom dáně jsou, teda bych se přiznal, ale aspoň jsem čtvrtej. Já prostě pojel nikdy. Tam štěká furt. Kilo a jeho škytka. Škytka štěkací. Počkej, ne, já to nedám nikdy prostě. Hele, počkej, možná bych... Myslíš štikutka, alebo škytavka? Štěkna. To jsem se rozlišil. Co? Dobře. Ne, to by se Dobře. Já koukám, že teda mapa číslo 2, já jsem tam volil pro tu čtyřku, protože to byla nejtěžší. Zvítězilo teda tady tohleto, to vypadá celkem, i když nevypadá to, že by to bylo teda jedno nejjednodušší, ale jdeme na to, pojď. Ne, já jsem nespadnul. Tyjo, mě vadí to, keď padají pro tom lidi, já se z nich nevidím potom. To je taky problémový. Hej, zavedla těba, otce, koukaj se. Dobrý, čau. OK, Nightmare. Ale ne, to je zase tady ta mapa, já jsem taky zapomněl. Musí skočit velice moc daleko dozadu. Takhle, dozadu, doleď tam. Nemůžeš si vypnout těch hráčů, toko mi to jakože... No, já bych si je možná mohl dát, mohl to taky vypnout, občas to jako vadí teda. Já se pýtám, či se to... Do fras. Já teďko nevím, ne, jo, dá to tím zeleným. Hej? Jo, jde to. To si tam dej. Player už nikdo... invisible, nice. On to vážně nikdo dal už. Já, to je How To, ten je brutálně dobrý jako kamu. Toho na znáš? How To... Oh my god. How To basic, How To je možná? Jako brutální player is. Jako jeho level is je velice vysokis. Vysokis. Jas. O, oh, nice. Beehive jsem dal úplně v pohodě, to bylo v cajku. Ne, já nenávidím Beehive, já nevím, kde opadáš. Já to dal na první pokus. Ne, Gravity Spire, to tam, jak si to dal dneska. Ale, o, oh, taky na první pokus a jsem třetí! Jo, paráda. Já jsem přišel Beehive, jsem hrdý na seba. A vidím, že dej to taky na první pokus, dáš to? Jsem raz umřel, takže... Aha. Podal bych, že ne... Je tam! Dal to na čtvrtý místo a dám rovnou další hru, další mapu tam rovnou hodíme. To je, musím říct, že je to fakt strašně rychlý, tyjo, tak nevím ani o tom, že už to takhle bylo takhle rychlý. Je to pan How To? Vůbec nevím, ne, není pan How To.
Pan Hout je totiž to hrozně dobrý a ještě to byl, my jsme hrali ještě s někým, vím, že to byl Houtu a ještě někdo, asi si za toho nespomenu někdo. A já jsem mu vtedy písal, že teach me senpai a chalani to propojit, lebo on byl moc dobrý. Je tady. Houtu je tu. Je tady Houtu. By mě zajímalo, počkej, jestli na něj můžu nějak kliknout, že bych ho viděl, jeho statistiky, ne, nejde to nějak na něj kliknout, to je škoda. Škoda. Jo, on je druhej, from hardcore. Aha. Tak, dobře, tak my tady v podstatě hrajeme s prohráčem, jakoby. Yep. Myslím, že je ten Boomcrafter. Ano, ten Boomcrafter, to byl co připojil taky? To je těž týpek, jakože, který je hrozně dobrý. Oni budou buď prvý, alebo druhý. Ne hrozně, alebo budou ještě dultý. Tak teďko víš co, kdyby jsme je dali, a teďko my, by to bylo fakt jako hustý, kdyby jsme je dali. Kdyby jsme jich dali, tak se odpoje a už to životě nezapnu. A v pohodě, mineshaft, úplně v klidu. Vy se flákají, hajzláti. O, to je toto, to je taky jednoduchá mapa. A když jakoby si ho ještě pamatoval? Já tu si pamatuju. Mineshaft je v pohodě, ta druhá taky dobrá. Jep, souhlasím. Oj. Dobré, dobré, to jsou úplně jednoduchý mapy. Ah, já jsem se zabil. Jo, se musím dostat ne, tady takhle. Ne, už panikarím. Už panikaříš? Lebo jsem se zabil a potom už panikarím, len stresujem zbytočně. Je, máš tady sklíčka, máš přímo mapu jenom sklíčka, se sklíčkama. Sklíčka do tykou, a do kelu. Ne, ty to nenávidím. Hele, Boomcraft a Houtu, oni mají stejný čas? A ti vravím, oni jsou prostě namakaný. Kamo, oni je? To mají nahrané od předu do zadu, oni normálně jsou naučený aj lítať hore, nielen dole. Tomu věřím, ale já jsem to teďko taky dal, takže paráda. Já mám čas. Počkej, to... Portal na... Já mám 55 sekund, mají 42, to si děláš legraci. Já jsem kdybych se tam nekrutím v té vodě blbec, já jsem nevěděl, kde to je ten portál, tuto mapu jsem ještě nehrál. O, oh, nevadí, nevadí, a tak aspoň, že jsi to dal. Hele, dáme ještě další jednu hru. Okay. Uvidíme ještě, jak se nám povede ta další. Třeba se k nám připojí taky tady ty hardcore cápci. Myslím, že záleží, kdy to začne. Pokud by to teda začalo odpočítávat na 40 sekund, no, tak by se k nám nepridali, protože to by akurát dohráli hen tu mapu a tato by už začala. No, ona jako ještě potřebujeme jednoho hráče, takže v cajku zatím. Co myslím, že to možná ještě i přidají. Dobré. Profesionály. Tomto bodě typujem, že už se připojá. Uvidíme. Ne. Už jsem se dostal tady na tom parkouru docela daleko, ale... Já ten parkour prostě dám, já tomu věřím. Pojď. Ne. Ne, nedám. Je furt zvláštní, že i po tolik letech to tady lidi furt neustále zkoušejí ten parkour. How to is to? Je tady! Nice! Is ready to fall to victory. Ok, jakou dáme mapu? Tu ťažku. Tu druhou. Jsem dal. Tu druhou, že jo? Jo, nice. Ta vypadá dobře, jakože tam jsou docela dost těžký věci, takže to bude celkem nice. Teda jsem si všiml, že tam je Pac-Man. Já jsem se skrůnul. Proč zas Pac-Man? A já jsem si mal prečítat, jaké jsou tam mapy dneska. To je škoda zrovna, že tam je ten Pac-Man do háje, tak... Je nevadí. Posledná. No právě úplně na konci, že tam všichni budeme čekat na ní, nebo takhle. My, jenom my dva, dobře, no. Nevadí. OK, gravity, jdeme na to. Tato mapa je celkem v cajku, epe v klidu, já si ještě krát vypnu autojump, protože to fakt jako nesnáším. Cokolo, máš zapnutý autojump nebo si ho taky vypínáš? A já mám vždycky i vypnutý autojump, já jsem na to hrozně nezvyknutý. Já taky. To je já jsem to v jedné samý... modované sérii, co jsem točil, tak byl autojump, že si ho nemohl vypnout. Ne, to fakt. Ale na to jsem si tak extrémně zvyknul, že jedině, kde jsem ho byl schopný akceptovat, byla ta série. Tak to zase jako aspoň dobrý. Je, to tu mapu taky nemusím moc, protože tam to... Teď tam jsou ti sklíčka! Sklíčka dotykou. Cože, jaký dotyk? Jaký to je song? Pesnička. A myslím, neznám. Že Miloš Birka zpívá. Aha. To vůbec neznám, no to. Já mám naladěné totiž to jedno radio. Akož to budík. A my tam hrávají Miloš Birku, aby ma to zobudilo, víš? A to je vyletím z té postele tak rychle, že to ani celé den. Až tak. A jsem na Pac-Manovi.
Oh, to jsi tam dřív jak já. To je jiný Pac-Man, au. Já jsem teprve na 4C, teďko tam jdu do té 5. Ej. A se tím to nikdo nedodělal. To je jiný Pac-Man, no, to je jednoduchý, ne? Oh, já jsem to prošel. Jeee, yeah, první. Ne, já jsem první. Jo, oh, my máme stejný čas, co? Hej, počkej, kde je ten how to? On, ta, on asi odešel. Myslím, že to lívnul, že proti něco startnulo. Jako... Ale mě být zajímavý, že tady někdo je s náma, který se jmenuje Rožok s máslom. Typo by som, že to bude Poliak. Je, je to možné. A bože můj, nevadí, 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 hele, pojď, půjdeme do hubu. Já si myslím, že pro dnešní video to asi krásně stačí. Koukám, asi nejsme ve stejném hubu. Kolka to ještí? Špětce. Good, já jsem že... Já jsem o všechno, takže joinujem těma. Nice. Hello. Myslím, že to asi dneska stačí. A, srdíčka. doufám, že se vám to líbilo. Pokud už hoďte like a jo, my se uvidíme někdy příště. Když tak skelem u nějakého dalšího videjka. Tak jo, tak čus. Hello.